Tak dobrý den. Jakým se nemůžu vyšlo? A tady vidím, že má někdo cigára. No mám, pane inženýre, já už se na vás těším. Budeme mít 8% pro začátek, to je nejlepší výsledek. Teď teda budeme stavět zajímavý senátní kandidátů, třeba Radima Husla, který... No, tak znovu opakuji, že to musí být člověk, který má zkušenost z komunální a regionální, tedy krajské politiky. To je nutná, nikoli postačující podmínka. Ano, samozřejmě, že třeba v sociální demokracii má takovou šanci Michal Hašek, ale například v TOP 09 má obdobnou šanci Petr Gazdík a tak bych mohl pokračovat dál a dál. Ale bez ohledu na konkrétní jména, vraťme se k principu, vraťme se k podstatě. Ten, kdo nikdy nebyl starostou, ten, kdo nikdy nebyl hejtmanem, u něho těžko můžete předpokládat, že bude zvládat problémy premiéra. Protože co je to premiér? To je jenom do obludnosti zvětšený starosta nebo hejtman. Teď jsem premiéra pěkně urazil, co?